Takže dobrý den. Jménem našeho klubu RC Flying Club Pingdam bych vás chtěl přivítat na našem leteckém dnu, který jsme nazvali Otevřené nebe číslo 2 v pořadí, protože už jsme měli jedničku loni bez diváků, letos jsme to zkusili s divákama. Vážíme si z toho, že jste dorazili, protože v tom nepárném počasí je to odvaha, ale uvidíme, snad se nám to podaří. Jako první poletí Tomáš se svým jetem, má zatahovací podvozek a samozřejmě přejeme síle Tomáši. Tomáš taky můžeme těch zkušené piloty, rozvěděli se velmi skvělý start. Teď probíhá tradiční zatáčka, kde se zatahuje podvozek, slabové platky se zatáhnou. A fakt, jak mi říkáme, Tomáš zapomene na plyn, necháme tam vytažený. Klapky, to když se opukuje v červený a má ještě poměrně vysokou rychlost, ale víte, že Tomáš asi mezi ty nejlepší naše piloty, závodní přistání Tomáše Krása, děkujeme. Slovy Tomáše, let je opakovatelný, takže ho uvidíme ještě jednou. Takže i tyhle modely za to, jak chytnout při startu a za druhý, jako když se nepovede přistání, tak oni taky můžou chytnout dopadu na zem. Je to prostě daný tím, že přece jenom to pracuje s všema teplotama. Byla teďka převede standardní, prostě to hodně zatažený průzku. Toho jeta ubrzdit, ono když nefouká úplně přímo proti, tak je to trošku složitější, protože ta turbína na volnoběh má zvytkový tak, ona tahne zhruba tak jako 4 kg dopředu, než ten
aerodynamicky čistým letadlu prostě dává furt nějaký dopřednej tlak, ale bude zásadová představou no, nic moc se nestalo, ale je to škoda, už nestal si Takže vítáme další návštěvníky, kteří dorazili právě teď. Vidíte, že těch stací se připravuje motorový model. Protože se víte, vlastně možná odnesí a můžeme zachovat dolů. Tento model se vytračil tím, že nepotřebuje rozjezdovou dráhu a startuje na 3 metrech. Je to dáno tím, že má poměrně velkou plochu. Není to prostě jako mixer, když si pustíte. Já teda nevím, kdy přistával. Já nepatřím teda mezi znalci přistání, ale vypadáte na průlet, ano, a to krásný průlet, teď to zase. Jenom pro informaci, stále běží soutěž pro děti letců, ptáků, tak je možné vyfasovat anketní lístek, který se vyplní a hodí se do takového bedny. A ve 3 hodiny budeme losovat a budoucí piloti modeláři si vytáhnou hodnotnou cenu v podobě tajemného modelu. Teď je krásné čistání a myslím, že je potlesk. A tohle to, co Petr Pleskenberg, to je sice byla krajezdina, že jezdí jenom polečku, ale jinak teda úžasné čistání. Na start se připraví náš kolega. Vidíme, pilot si teďka zvedl, že neletí s vrtulníkem, začal tvrdila ta vede. To je si výsledný a to je úžasný, takhle hodit model. Takže my skutečně letci víme, že tohle auto nebo nedělá, nebo to nevítá. Ale teď se to umějí si to nezvolit. Ja. Also hast du super Applaus, ja? Dann easy fliegen. Ja, aber das ist landen, ja, okay. Takže děkujeme za úžasnou takovou ukázku, tohle není průlet, to víte, všichni to přistává, že jo? Ano, a je na zemi krásně, zasloužící potlesk. Děkujeme, vám to stalo. A nyní uvidíme model vrtulník.